Kde je Kačí, tam je Ája. Kde je Ája, tam je Kačí. Je to tak, dvě přítelkyně a kolegyně, které málo kdy zahlédnete bez té druhé. A to i dnes v našem Povídejme si. Kačenka Stoklásková byla v institutu u jeho zrodu. Vede kroužky ve Velkém Šenově i v Jiříkově. Pečuje o děti ve Schrödingerově koťátku. Alenka Bilá je gestorka koťátka a vedoucí střediska ve Velkém Šenově. Ahoj Kačenko. Ahoj Ančo. Ahoj. Já vás tady vítám. A dneska máme poprvé vlastně rozhovor s dvěma ženskýma, krásnýma. A začneme u Kačenky. Kačenko, co tě na životě nejvíc baví? Na životě mě nejvíc baví moje rodina, moji tři synové, můj manžel, i když někdy zlobí, ale jenom trošičku. Mám hodně ráda svoji práci a mám prostě ráda život. To je krásný, takhle na úvod. Se všema kolegama jsme vždycky probírali, co dělali, než přišli do institutu. Ty už budeš u institutu pomalu 10 let. Září. Příští, vlastně vidíš, září už nás to čeká. Ale takže to není úplně na místě to řešit, co se dělalo předtím, ale i tak ty máš nejdelší praxi v institutu, v práci s dětmi. Můžeš nám povědět, co jsi teda dělala předtím, než jsi nastoupila k nám? Než jsem nastoupila do institutu, tak jsem pracovala v dětském domově v Lipoví a pracovala jsem tam 7 let. Byla to hrozně hezká práce a hodně mi dala. A hlavně jsem se ujistila v tom, že chci pracovat s dětma. Prostě si myslím, že to je práce pro mě. Mám ráda děti, mám jich dost doma a neumím si představit, že bych s dětma nepracovala. Myslím si, že jim mám co dát a dělám to ráda. Vnímáš nějaký posun ve výchově, třeba i od té doby, co ty si vychovávala svoje syny a teď, jak to jako, pracuješ v koťátku s nejmladšími? Rozumím. Já jsem se vždycky snažila svoje děti vychovávat tak, aby nebyly rozmazlený, aby cítili tu lásku mamky a taťky, ale aby tam byly nějaké hranice, ale samozřejmě vždycky jsem se jim snažila dávat co nejvíc. A dělám to úplně stejně v práci. Prostě chci, aby ty děti měly pocit bezpečí, aby jim bylo dobře, aby se k nám rádi vraceli a hlavně, aby cítili tu lásku a tu důvěru. Myslíš, že se vám to daří v koťátku? Já si myslím, že jo, že určitě. Co tě na institutu nejvíc baví? No, ta práce s dětmi, to je jasný. A hlavně institut je, to pro mě není práce. Je to pro mě velká rodina. Máme skvělou maminku, Gábinku. A vůbec ta parta lidí je skvělá. Prostě v institutu se cítím taky jako doma a je mi dobře. Myslíš, že se institut za těch 10 let působení nějakým způsobem změnil? Je pravda, že jsme se rozrostli. Máme určitě víc aktivit, než jsme měli ze začátku. Jsme víc jakoby uspořádaný, než to bylo ze začátku. Ale samozřejmě každý začátek je těžký. Vždycky se to musí nějak urovnat, aby bylo všechno v pořádku. Prostě si myslím, že ten institut spěje pořád k lepšímu a k lepšímu. A hlavně nás zná čím dál tím víc lidí. A ti lidé se k nám rádi vracejí, svěřují nám naše děti, už o nás vědí. Ze začátku, když jsme řekli Schrödingerův institut, tak vlastně málo lidí vědělo, co to je. A hlavně Schrödingerův institut se špatně vyslovuje, takže se taky špatně pamatuje. Ale teď si myslím, že už je to úplně někde jinde. Ty jsi rodilá výběžanka? Žiješ tady celý život? Ne, nejsem. Nežiješ? Já myslím, že jo. Já jsem se narodila ve Vrchlabí. Moje dětství do 9 let jsem strávila v Hostinem. Babičku jsem měla v Hermincích u Nové Paky. A musím říct, že to tady mám hodně ráda, ale už je mi tolik a tolik let. A ten domov pořád vnímám jakoby tam. Když se tam vrátím, tak mám pocit, že tam znám každý kámen. Ráda se vracím do vesnice, tam jsme jezdili k babičce na prázdniny, ten dům tam pořád stojí a po každým je do breku. Mám ráda tu červenou línu, která tam je úplně všude.
Vybaví se mi vzpomínky, jako třeba v létě, kdy jsme se koupali, babička s námi chodila do Valdova na rybník. Samozřejmě i tam byla ta červená hlína, takže my jsme vylezli z vody a byli jsme celý červený. Prostě tam se cítím doma a tam mě to srdce táhne. Ale tady zase mám spoustu přátel, protože od 9 let to už je hodně dlouhá doba, co tady ve Výběžku bydlím. Mám to tady ráda samozřejmě, ale ten domov cítím pořád tam. A co máš na Výběžku nejradši? Co mám na Výběžku nejradši? Líbí se mi tady ta příroda. Mám tady spoustu známých, spoustu kamarádů. Je to něco jiného, prostě je to sever, je to takový trošku drsnější než na tom východě. Během let v institutu, za těch 10 let, jsi vychovala takovou svoji nástupkyni. Jak jsem to zmiňovala, vy dvě jste prostě srostlí. Jaký je to pocit, když vedle sebe teď tady máš Áju, která vede koťátko i středisko a ty jsi její pravá ruka. Jak vnímáš váš vztah? My se, teď jsme si říkali s Ájou, že se vlastně známe 7 let. Uh-huh. Pamatuju si, když přišla na klášter, na zahradu, představili jsme se jedna druhý. A tenkrát jsem netušila, jaký velký pouto mezi námi bude. Ája je člověk, kterého jsem nikdy nemusela vychovávat, protože ona je dobře vychovaná od svých rodičů. Mám jí ráda. Mám pocit někdy, že to je moje dcera, kterou jsem nikdy neměla a kterou jsem si vždycky strašně přála. A jsem hrozně šťastná za to, že ji mám. Děkuju, já teď přejdu k Alence. Alenko, tohle je tvoje první práce po škole. Po škole je to moje první práce, absolvovala jsem nejdřív pár kurzů, pak jsem měla na výběr, mohla jsem pracovat jako administrativní pracovnice anebo tady v institutu a vybrala jsem si institut. Co tě na institutu zaujalo? Proč jsi vybrala právě institut? Já když jsem sem přišla poprvé, tak jsem necítila, že sem patřím. Fakt. Zaujala mě paní ředitelka, vstřícnost její, pak kolegové a ta práce s dětmi. Ty jsi krásný příklad toho, jak se člověk může vypracovat. Začala jsi vlastně v koťátku, jestli se dobře... Byla jsem u zrodu. Byla jsi u zrodu. A teď jsi gestorkou předškolního klubu Koťátko a i vedoucí střediska ve Velkým Čenovi. Myslíš, že to přišlo přirozeně? Že to k tobě tak dospělo? Jak to zvládáš? Já si myslím, myslím si, že dobře. Myslím, že jsem si vybrala dobře práci, strašně mě to baví, naplňuje mě to a chtěla bych to dělat i dál do budoucna. Mohla bys nám teď říct něco krátkého o Schrödingerově koťátku, pro jaký děti to je, v jakých městech jsme? Tak my jsme pro všechny děti, hlavně ve věku od 3 do 6 let. Jsme zatím jsme v Rumburku a v Jiříkově. Bylo bych ráda, kdybychom se rozrůstali. Jakou máte kapacitu v koťátku? Kolik dětí poberete? V Rumburku 10 až 15 a tady v Jiříkově 8 až 10. Mm-hmm. V koťátku se pracuje hodně s Montessori prvky. Mohla by si nám vysvětlit, o co jde? Jak to funguje? Montessori hlavně využíváme Montessori kruh, kde se vlastně setkáváme s dětmi a pracujeme s nimi. Využíváme hodně pomůcek Montessori. Děti to baví, nás to baví taky a pořád se v tom zdokonalujeme. Jak to dětem jde? Pořád se učíme. I my, i děti, ale myslím si, že to je v pohodě. Vy jste absolvovali kurz Montessori, jestli se nepletu, v Praze s holkama. Chystáte ještě nějaký další kurzy nebo školení? Určitě budou. Bude Grunládet a bude ještě něco dalšího. I ty sama se vzděláváš? Určitě. Teď k tomu jsem se přihlásila na vyšší odbornou školu do Wandsdorfu a chci to zkusit a uvidíme, jak mi to bude. A kdy začínáš v září? V září. Těšíš se? No, těším se, bojím se, jak to zvládnu časově, ale snad jo. Schrödingerovo koťátko v Rumburku a v Jiříkově. Předpokládám, že spolu tyhle dvě koťátka spolupracují. Spolupracujete ještě s jinými organizacemi? Koťátko je zapojený v projektu Inkluze
A naším partnerem projektu je mateřská škola Sukova z Rumburka, takže spolupracujeme spolu. Jak ta spolupráce funguje? Je to v pořádku? Je to v pořádku, je to strašně super, děti si to užívají, pedagogové se to taky užívají. Tak to jsem ráda. Já tady mám otázku, jestli váš vztah přesáhl do osobní roviny, což mi teď nepřijde úplně na místě. Takže se zeptám ještě jako jinak. Vydáte se i v soukromí? Trávíte spolu dovolený, víkendy? Trávíme spolu hodně času. Je taková doba, že třeba odjedeme z práce, rozloučíme se a pak si voláme tak 20krát, to jako se stane. Známe se 7 let a už to není přátelství, ale rodina. Ježiš. A vnímají to i vaše rodiny takhle? Určitě. Určitě. Teď tady mám ještě jednu takovou otázku. Máte nějaké tetování, holky? Máme společně 2, třeba ležatou osmičku, která vlastně značí nekonečný přátelství. Yeah. To je hezký. Tak já vám moc děkuju, holky. Doufám, že vám to bude pořád v práci i v osobním životě. A ještě než skončíme, tak tady pro vás mám rozstřel. Vy určitě víte, o co jde, ale já jsem si pro vás připravila takovou specialitu. Aja bude typovat, co by si vybrala Kačenka. Tak Kačenka bude typovat, co by si vybrala Aja. Takže začnu. U Aj. Kačí by si vybrala buchtu nebo guláš? Guláš. Procházku po horách nebo odpočinek u moře? Odpočinek u moře. Černou nebo žlutou? Žlutou. Rychlou jízdu v autě nebo opatrnou jízdu? Opatrnou. Psa nebo kočku? Kočku. Řekla to správně Aja. Řekla. Tak paráda, tak teď jsi na řadě ty. Vybrala by si Aja kino nebo divadlo? Kino. Koncert nebo diskotéku? Diskotéku. Prahu nebo Rumburg? Prahu. Čokoládu nebo párek? Čokoládu. Párek. Na nervy. Romantickou komedii nebo horor? Romantickou komedii určitě. Řekla to správně. Jo. No tak děkuju, tak vy se fakt znáte jedna líp než ta druhá. Moc děkuji, mějte se hezky. My taky děkujeme. Ahoj.